Čelná hora. Střelnice, zastávka na znamení. Střelnice. Příští zastávka stadionu. U stadionu. Nad řekou. Nad řekou. Příští zastávka. Třída kosmonautů. Zastávka na znamení. Thank you.
Třída kosmonautů. Příští zastávka Hubáčovko. Hubáčovko. Příští zastávka Novozámecká. Novozámecká.
Hradeckého náměstí. Křižíkovy sady. Příští zastávka náměstí Osvobození. Náměstí Osvobození. Příští zastávka Bělovarská. Bělovarská. Příští zastávka Brigádnická. Thank you.
Brigádnická. Příští zastávka Karoliny Světlé. Karoliny Světlé. Příští zastávka Evropská.
Evropská. Nápravně výchovný ústav. Příští zastávka Hejrovského. Hejrovského. Lidická. Příští zastávka Koprasy. Konečná zastávka. Prosím.